Čauky! Vítejte u dalšího vlogísku. Konečně se něco děje, prosím vás. Zítra píšu přijímačky a jsem z toho dost jakoby, taková jako roztoto, protože jako nevím, jak to dopadne, ale... Každopádně dneska je pondělí, jak se asi mohla všimnout, jsem vypadnou. Je teda po 7 hodině. Já už teda dneska jdu do školy, protože jsme se tak jako dohodli, že prostě nebudu do školy. Ale vlastně tam jdeme. Jdeme na, ještě jakoby zapadáme se na matiku, prostě se na něco jako, na nějaké jako nejistý věci, jako jenom zeptat, ale už se nebudu dneska dělat na didakťák. Je úterý, píšu přijímačky na jazykárně a ve středu píšu přijímačky na zdrávce. Pětček. Ne. Jo. Tak přijím. Prostě tohle nechápu. Tohle nechápu. Tohle jsem jakoby pochopila, nepochopila. Počkej, tohle úloha 16 tam vůbec nebudu nosit, protože to prostě nemá cenu. Jestli jste se na začátku všimli, tady mám pověšené šaty. Protože jdu na maturák s Johiškou. Tak už dárek kurmanku na Velikonoce a vymýšlím, kam ho schovám. Mám to schválně ukázat, mám vůbec ještě neříkala. Jako vůbec. Jo. Hele. Sluchátka bezdrátová. Akorát teda v bílý barvě, jo. Protože to je prostě krabička, ale je tam white, takže to máme bílý. Protože moje maminka má nový telefon a ona chodí běhat. Takže momentálně situace asi taková, že je teda 12, já už jsem teda všechno jako dávno jako toto. Ale teď jsem teda volala s tetou z Německa a reálně jsem se něco udělala s rukou. Že já prostě jsem se reálně praštila, jsem se rozčilovala. Jsem se praštila tady, o ten roh, ty zdi. Ten den je tady. No, tak dneska píšu přijímačky. Tohle mám oblečení, co mám na sebe. A jakoby zvládám, nezvládám, chápem. Mám supánky, co jsem dělala. Takže, jakoby, nevím, já se strašně bojím. Ale vždycky si říkám, že to nějak jako, dopadne to tak, jak má. A doufám, že táta na mě myslí. A doufám prostě fakt jako, že to zvládnu. Ještě mám zítřek, takže jdeš tak dobré. Normálně, momentálně jsem přijela z prvního termínu přijímaček, vás upozorňuji. Byla jsem na jazykárně, jsem psala první termín, kdyby vás to zajímalo. Zítra píšu na zdrávce na liceu. A dneska jsem tam teda potkala teda moji vlastně holku, se kterou jsem se dřív jako bavila na moderní gymnastice, protože jsem chodila na moderní gymnastiku, ano, já jsem chodila na moderní gymnastiku. Chodila jsem tam s ní a bylo nám brát třeba 9 nám bylo, nebo já nevím, 9-10 tak nám bylo, ne? A chodila jsem tam s ní a potom jsme se jako začali prostě našli na Instagramu, TikTok a tak dále, prostě Snapchat a tak. A takže jsme se dneska jakože tam viděli, protože ona tam taky zrovna psala jako přijímačky. Takže jsem se tam rovno jakože zase začala bavit jako s jinýma lidma a úplně mě udivilo, že tam dělá přijímačky reálně spousta lidí, který znám. Jakože fakt jako hodně lidí, který znám a fakt jsem tam znala každého druhého člověka. Každopádně já už jsem teda asi doma asi 2 hodiny, jo, nebo kolik, no jsou 3, já jsem přijela no tak před 2 hodinama. A musím říct teda, že jsem to čekala jako horší, respektive ten stres ze mě potom odpadl úplně, když jsem seděla, nebo takhle, největší stres jsem měla v autě. Jakoby já nenávidím z celého srdce otázku, jak jsi dopadla, co si tak myslíš, kolik myslíš, že máš bodů a tak dále. Kamo, já jsem ráda, že jsem to já už se o tom nechci bavit. To bylo taková kravina ta matika počítat, jo. Jinak ještě mi úplně vypadlo říct, že mi vlastně přišel balíček z Německa.
Teta. Miluju. Přišel mi balíček z Německa, jo. Mezomix, miluju nejvíc. Vždycky mi to vychlastají bratranci, takže i mám chuť zabít vždycky. Takže vždycky jakoby pošlo jako paštu. Teda ten balík vypadal teda strašně, jo. Vypadal fakt jako... Moje momentální situace je asi taková, že jdu městem, protože já jdu teda z přijímaček, momentálně z druhého termínu konečně. Mám to všechno za sebou, dneska bych řekla, že byla lepší čeština a mám lepší pocit než včera, protože včera jsem byla fakt z toho vyhoukaná. Jdu směrem k Ivy, protože jsme se domluvili s mamkou, původně jsme měli jet ještě prostě na úřad městský, ale jakoby ne, protože je pozdě a nestíháme to, protože děti jsou zacpaný, strašně zacpaný. Protože každý vozí jako někoho na přijímačky. Jsem potkala spolužáka, takže trošku ti to bylo úplně mega divné, ne? Prostě mezi těma všema lidma, který neznám poznat, jako potkat někoho, koho jako znám, ne? A já jen super, řekla, to je toho znám. Jsem v mém světě. Přátelé, vidíte mě opět v mé plné kráse, jo. Každopádně, včera jsem vůbec jakoby nic, absolutně nestíhala včera, vůbec jsem nestíhala, vůbec. Ten maturák jako byl boží, co se budem byl boží, jo. Ale prostě jsem to nějak jako nehrotila, prostě jsem jako se to chtěla hlavně užít, jo. A dneska je Velký pátek, pokud vím, jo. Jsem tady... Teď popsala všechny tyhle ty mini... No to je zajíček, že to není pro mě zajíček. Mám dvě nové knížky. Tyto dvě jakoby knížky, jo. Tohle je to vlastně novinka od Julie Kaplinové, takže jako vyhávám. Mají tam, že když si koupíte vlastně v tom knihy Dobrovský zboží, který stojí 400, tak si k tomu můžete vybrat vlastně knížku. Tady máte tam napsané cedulky prostě zdarma k nákupu nad 400, no a oni tam jsou takové prostě, tam byly takový samý dětský knížky, jo, takže já jsem nevěděla, kterou si mám jako vybrat. A ty tam přišel jako ten pán a poradil mi prostě, že tohle jakoby se kupujou dívky v mém věku. Můj nová teplá kupkaček. Jdu ven s naším drahým tajskem. Takže dneska je neděle, vážení. Chtěla jsem ukázat Beranka, který momentálně nevím, kde je, vím, tady. Už je teda půlka snězenýho, jo. A hlavně v pytlíku, ale takhle prostě je to tvarohový beránek. Mamka dělá tvarohový beránek. Myslím. Ha, ha.
Jezus. Takže je pondělí a dneska teda přijeli k nám, je momentálně asi 10 hodin před hodinou, právě před hodinou. Tady zvonili koledníci na příbuzný, jakoby prostě s pomlázkou. Ne? Ještě prostě nějaký pastery si musím jako předělat, protože je tam fotka, když mi bylo 10. A můj podpis mluví za vše, jo? That is me, na pase. Je úterý, chtěla jsem říct, že je pondělí, ne úterý. Už jdu do školy, brečem z toho, nechce se mi. Můj Mac je takovej jakoby normální, každodenní prostě jako. Já vůbec, jestli na nás vyvolí nějaký test, tak bude totiž pánu. Ale podle mě ne. Můžou být tak zlý, ne? Takhle si rozdělám trošku tu pěšinku, jo. Fit check, košile, no miluju. Hi people. Čtvrt na pět a venku hrozně sněžo prší. Prostě ve středu jsme byli v Iggy, jo? S mamčou, to víte. A já jsem si tiskla fotky, to taky víte, jo. Takže já vlastně si teď půjdu předělat nějak jakože ty na tu nástěnku. Kluci mi tu opět včera, prostě bratranci, mi tu opět rozbordelařili celý pokoj. Takže udělala jsem si to už teda a tohle to je teda jakoby ono, jo. Mám tu prostě, není to nic jako extra, prostě mám spoustu jako jiných jako fotek, ale tyhle jsem jako vybrala prostě, jo. Tady mám prostě lístek jako z maturáku, prostě tady mám jakoby nějaké fotky a tak. Tady mám prostě narozeniny všechny možný, ještě tam teda, chybí mi tam, tohle je teprve čtvrtka, jo, všech jako rodinných narozenin, tohle je prostě čtvrtka, tady mám celý Německo naštěstí, takže pohodě. Fotky jsem taky udělala sama asi, nevím, 2 roky zpátky a tady mám takovýhle, jakoby vizitky, nevím, jak to mám říct, chápem, jo, prostě friends, všude samý friends.